Tak já bych chtěl každopádně takovému Krtečkovi popřát do další dvacítky a ještě do další dvacítky v podstatě co nejméně pacientů, protože to je asi nejdůležitější. A chtěl bych moc poděkovat Haničce Holišové, která v tom jede už 12. rok se mnou. To je 12. A jsi to spočítal, já jsem to nemohla spočítat. Je to tak, a já jsem to spočítat musel. A tak bych chtěl moc poděkovat, a bych takhle poprosil Martinku, pojď za mnou. Martinu Šmukovou, která mě k Krtkovi přivedla. Hmm. Takže holky moje. On přivedl mě, ona přivedla já. A on přivedl mě. Nás. A nás všechny. Takže tak. Moc děkujeme a přejeme hodně zdraví. Jděte. Takhle. Jak se to dělá? To ono.